A cenu Ministerstva dopravy přichází předat ministr dopravy pan Martin Kupka. Večer, dámy a pánové, vypadá to, že naše doba možná víc přeje destrukci, ale nenechme se zmást. Pořád se naštěstí víc staví, víc tvoří a víc buduje. A mě těší, že stále častěji se na takových soutěžích objevují i dopravní stavby. A jsem rád, že mohu vyhlásit vítěze cenu Ministerstva dopravy. A tu cenu získává Městský okruh Plzeň, úsek Křimická, Karlovarská. Městský okruh, úsek Křimická, Chebská, Karlovarská v Plzni. Ocenění získala významná stavba dopravní infrastruktury, která zaujme nejen technologicky, ale i svou podobou a zasazením do prostředí. Je možné ji přirovnat ke krajkovému závoji ležérně pohozenému v krajině. Gratulujeme a já bych ráda někoho z vás poprosila o pár slov. Dobrý večer, dámy a pánové. Je to neuvěřitelný pocit, když můžeme stát na tomto pódiu, kde vystupují ti nejlepší z nejlepších, nejenom muzikantů. Moc si vážíme toho, že jsme tuto stavbu společně s kolegy z Metrostavu mohli zrealizovat a budeme se těšit na další projekty. Děkujeme investorovi, projektantům, všem našim kolegům, spolupracovníkům a jsme rádi, že jsme celou stavbu v době covidu a všech problémů z roku 2022 zvládli v termínu a v kvalitě, kterou si u nás investor objednal. Moc krát děkujeme a budeme se těšit na další spolupráci. Děkujeme.